To je čus lidí, tady je tabinka LCD a bude tom SFG. Doufám, že vám počujete, nebo vám hudbu pouštěnu a mám pro jednou také překvapení a jako vidíte, tady jsem jak spil 39 minut. A nějaký tam. Jmenuji jsem postavu prostě. Já nevím a prostě byla taková informačka, bude to, on to ukáže Brny 907 helma, takže dostaneme hore a dole, takže helma, Brny 97, inteligence 61, Brny 42, inteligence 42, rukavice, Brny 59, inteligencia 44, boty, Brny 79 a inteligencia 47. Hůlka je poškozený 88 až na 236, inteligencia 106, to nič, zapalovač, inteligencia 52, prsten kačičí je 49 a toto, to nevím, čo to je, nějaký opasek, Brny 58, inteligence 66, nahradilník inteligence 8, už mám 40 a budeme se dosit slávy. Aký jsme taky do... Čo bychom, že bychom naučili za toto? Jen to štěko. Tak to byla informačka, změnil jsem peníze na ten prut a taková informačka, že budu natočit s touto postavu. Tady si ještě koukněte. If you do that diddly-dee for me, I'll do that diddly-doo for you, and we will diddly-diddly-doo all night together. If you do that diddly-dee for me, I'll do that diddly-doo